Moje mamka prožívá všechny koncerty v tom nejzapadlejším rohu každého lokálu, ve kterém se vyskytujeme. A největší depku dostala v momentě, když jsem ji oslovil, co má říct, co má dělat. Jsem říkal, mamko, neděli nic, jenom buď, tady buď a pořád to buď ty. Ale já tě teď jenom, maminko, poprosím, aby si vzala nádobu, my budeme totiž k desku křtít vodou, protože voda je to nejzákladnější, co máme. My sami jsme vodou a proto ji pokřtíme s mojí mámou. Kdybyste někdo našli Natálku, tak ji odevzdejte, kdo ji nenajde, ať si ji klidně nechá. Vážení přátelé, já bych ještě teda, než začneme úplně hrát, já bych rád poděkoval všem, kteří se na té desce podíleli.